Letí k nám. White, jedno. Je 50. 35 white, dobrý, dostal jsem dozad zase snipe od tam toho zmrda. Piču, už na ní mám nervy, ale tam tu kurvu. Je dead. Mrtvej. Už mi serou tuty. Mají snipy a furt si o sobě myslí. Dostal crack, jeden. 50, nějaká byla bývá. 20, super hrdinka. Ten co snipí má jedno. Kámo, ještě jednou po mě vystřelil s tou mamutku, ty zmrdě. A já se pro tebe normálně dojdu přímo domů. Chceš healy? No máš. Nemám nic. Crack, Dead, jeden. Dead, další. Kámo, kdybys viděl, co jsem to udělal za outplay. Aura, 60 minus, 90 minus. Já koukám za tebou někde pouze zóny, ne? Nebo už to vůbec někudy. Já jdou. Crack, jeden. 32. Já budu za nima. 90, knock, jedna. Teammate dead, Nice. úplně. Tady poslední last tady. Barel. 21. Dead. Někdo, nevím kdo. Nizapami dat like.